Vítám vás, je tady opět neděle a s ní pochopitelně občanské judo. Zloděje bychom rozhodně neměli podceňovat, protože jsou velmi vynalézaví. A někteří řidiči autobusu by svou práci měli dělat lépe. Lapkové už totiž přišli na to, že když dáte svůj kufr nebo tašku do zavazadlového prostoru autobusu, tak si jdete rovnou sednout a spoléháte na to, že vaše věci doputují do cíle společně s vámi. Jak ovšem za chvíli uvidíte, není to vůbec zaručené. Nejednou jste se i z našich reportáží dozvěděli radu, abyste do vyřízení nějaké transakce nechali pro jistotu své peníze v advokátní nebo notářské úschově. Tato rada stále platí. Jen nás v redakci nikdy nenapadlo, že jednou budeme řešit kauzu, kdy umře advokát a peníze klienta zdědí dědic advokáta. No ale všechno je někdy poprvé. A to, jak nakonec rozhodl ústavní soud, bylo velkým překvapením pro všechny. Na měsíc únor jsme pro naší poradnu vybrali téma vlastnická práva. Minule jsme vám poradili, co a jak kolem vašich plotů a teď se podíváme na to, jak moc se můžete bránit proti nezvaným hostům. V následující upoutávce uvidíte, co pro vás připravujeme na příští týden a více o našich reportážích se dozvíte v neděli na Rádiu Impuls. Lest a zrada prý pocházejí z nedostatku skutečné chytrosti. Já myslím, že z nedostatku chytrosti toho pochází mnohem víc. Vám ale každopádně přeji hezký zbytek neděle a příští týden u pořadu Na vaší straně se zase těším na shledanou.